Tak dobrý den. Vítejte na dnešním webináři. Dnes to bude na téma Začínáme s Google Analytics. Já jsem Zuzana. Mám tu svého kolegu Jakuba, našeho specialistu na Google Analytics. Dobrý den. A společně se dneska podíváme na toto téma. Na začátku bych chtěla zdůraznit, že to je tedy téma Začínáme s Google Analytics, to znamená, že je určené spíše pro začínající uživatele Google Analytics, anebo třeba uživatele, kteří již využívají, ale třeba by se chtěli dozvědět nějaké základní tipy, jak s programem pracovat. Tak, ráda bych vás rovněž poprosila, abyste se zaregistrovali na tento webinář. Registrační formulář naleznete pod tímto videem. A za registraci obdržíte dokument s doplňujícími informacemi k dnešnímu tématu a nějaká další užitečné články a postupy. Tak, v tuto chvíli se teda už podíváme na program dnešní prezentace. Tak. Super. Takže nejdříve si teda řekneme, co je to vůbec služba Google Analytics. A jaké výhody vám přinese, pokud tu službu budete využívat. Dále se podíváme, kolega vás provede strukturou a úrovněmi přístupu v účtu. Dále si řekneme typy konverzí, které si můžete v Google Analytics nastavit a jaké jsou jejich přednosti oproti konverzím v Google AdWords. Potom vám ukážu v účtě základní přehledy, které je potřeba se sledovat o uživatelích na vašich stránkách a propojíme si AdWords a Google Analytics. A na závěr kolega vám potom prozradí nějaké užitečné přehledy, trochu pokročilejší, které by se vám třeba mohly hodit v analýze vaší inzerce. Tak, teď tedy již k samotnému jádru. Proč Google Analytics? Co je to Google Analytics? Je to bezplatná služba Google, je to analytický nástroj, který vám poskytuje přehled o tom, jak se uživatelé pohybují na vašich stránkách. Každý inzerent, pokud si zadává reklamu, tvoří kampaň, tak určitě by ho zajímaly tyto otázky. Odkud uživatelé přišli na moje stránky? Jak se návštěvníci pohybují na mojich stránkách? Kolik uživatelů vlastně přináší ta placená inzerce? Která klíčová slova nejlépe konvertují, z kterých klíčových slov mi přicházejí reálné objednávky? A kde a proč návštěvníci opouštějí nákupní košík? Toto všechno si dneska tedy ukážeme a pokusíme se zodpovědět. V tuto chvíli já předám slovo Jakubovi, který vás provede účtem a jak vůbec tedy s účtem Analytics pracovat. Děkuji, dobrý den ještě jednou. Při zakládání Analytics nás bude jako první zajímat struktura účtu. Můžeme se podívat přímo do účtu. Máme k dispozici tři úrovně. Jenom pro přehled bych připomenul, že ta adresa, kterou se přihlašujete do služby Analytics, ten e-mail, ten tvoří váš Google účet a jeden Google účet, jedna e-mailová adresa může přistupovat k vícero účtům Analytics. V našem případě máme pod tímto uživatelem dva účty Analytics a druhou úrovní pod účtem je takzvaná služba. Jeden účet může mít jednu nebo více služeb. To je úroveň, která má svůj vlastní měřící kód, který potom vkládáte do svých stránek a vidíte i v přehledech jeho číslo, to se potom objeví na vaší stránce a je unikátní pro ten daný měřící kód. A každá služba pod sebou ještě může mít jeden nebo více takzvaných profilů. V základu budete asi z začátku používat nastavení jednoho profilu pro jednu službu, ale časem vyvstane potřeba vytvořit profilů víc. Děje se to obzvlášť u větších stránek s více daty, kdy potom na profily jednotlivé můžete aplikovat takzvané filtry a můžete pomocí filtrů vyloučit nebo zahrnout jenom určitou část návštěvnosti. Proč by to bylo dobré, když například máte větší společnost a vyhodnocují data více lidí, tak třeba obchodní oddělení budou zajímat data jenom za e-shop a naopak PR oddělení bude třeba zajímat data jenom za firemní blog. Můžete každému tomu oddělení vytvořit svůj vlastní profil. Jenom bych zdůraznil, že je dobré vždycky mít aspoň jeden profil, který nemá na sobě žádné filtry, protože ve chvíli, kdy jednou odfiltrujete nějakou návštěvnost, tak ta se trvale zahodí. To znamená, je dobré mít nějaký záchranný profil, kam
když by náhodou se třeba stalo, že se nenastaví filtr správně, tak kam se můžete vrátit a kam padá úplně všechna návštěvnost na těch stránkách. Často se taky pomocí filtrů profilu odfiltrovává návštěvnost vlastních zaměstnanců na stránkách, protože když třeba vše IT oddělení předělává stránky, tak dokáže vygenerovat několik desítek návštěv na té stránce denně a je to zbytečné, takže pokud znáte jejich IP adresy, můžete pomocí filtru zabránit tomu, aby se vám započítávali vlastní zaměstnanci do návštěvnosti. Co se týče přístupových práv, tak máme aktuálně dvě úrovně. Máme přístup pro uživatele a přístup pro administrátora. Uživatelský přístup můžete ve většině případů přidělit na všech úrovních, to znamená, můžete přidělit úroveň na uživatelského přístupu i pro profil, kdežto administrátor má vždy přístup do celého účtu. Chystá se změna, ale v aktuálním nastavení, pokud přidělíte uživatele jako administrátora, uvidí všechny služby v daném účtu. Tady je dobré potom například pro agentury vytvářet pro každého alespoň zákazníka vlastní účet, protože pokud byste jejich stránky sledovali pod jedním společným účtem, jenom jako samostatné služby, tak z technického hlediska by to fungovalo, ale pokud byste chtěli potom ze zákazníka udělat administrátora, tak by získal přístup zároveň k ostatním datům ostatních zákazníků. Můžeme se podívat ještě na takzvané konverze, protože když máte stránku pro komerční účely, tak se předpokládá, že máte nějaký cíl obchodní, který budete chtít plnit a ten si můžete definovat v závislosti na oboru podnikání a stránkách jakkoliv, ale budete chtít určitě vidět, který kanál přivádí nejvíc uživatelů, kteří potom na stránkách takzvaně konvertují, kteří plní ty cíle. A cíle nastavujeme vždycky na úrovni profilu. Je to právě proto, že každé oddělení ve firmě může mít ty cíle nastavené jinak. Pro obchodní oddělení to bude odeslání objednávky, pro PR oddělení to může být třeba nějaký určitý počet stránek, které si návštěvník přečte. Můžeme si to vyzkoušet na našich profilech, když se přepnete do záložky správce. Pokud máte účet v angličtině, bude to vpravo nahoře admin. Budeme pracovat s českým rozhraním, že do záložky správce může se stát, že už uvidíte tuhle novější obrazovku. Někteří uživatelé ještě uvidí klasický seznam účtů, tak jako tam byl před chvílí, je to jenom jiný design, není to chyba. A můžeme se podívat až na úroveň profilu. To znamená, pokud pracujete s tou starší variantou, tak se proklikáte na tu nejnižší úroveň a uvidíte na obou obrazovkách odkaz cíle. Obecně, když hovoříme v Analytics o konverzích, tak máme na mysli buď cíle, anebo takzvané transakce, o kterých si řekneme za chvíli. Vidíme, že v tomhle profilu konkrétně máme několik cílů. Těch cílů můžeme nastavit víc, z základu to bývá 20 cílů na profil a vidíme, že třeba zde je nastavený jeden z cílů jako odeslání formuláře. Těch cílů může být několik typů. Můžeme se podívat na vytváření nového cíle. Jak bychom ho nastavili? Ten nejoblíbenější cíl, nejčastěji používaný, je cíl definovaný jako adresa URL. To znamená, že většinou, když vám zákazník na stránce odešle formulář nebo objednávku, tak mu zobrazujete nějakou stránku, kde mu za tu objednávku děkujete a zpravidla ta stránka mívá svoji vlastní adresu. Můžou se vyskytnout případy, kdy nemá, to si zmíníme za chvíli, ale většinou máte nějakou stránku, která je například děkujeme.html a víte, že pokud uživatel na tuhle stránku dorazil, tak už to je splněno jako cíl a můžete Analytics nastavit. Děkuji. Můžete Analytics nastavit, aby sledoval takovou stránku a ze vší návštěvnosti očekával ty uživatele, kteří na tu stránku přijdou a počítal zobrazení té stránky jako konverzi. Tady bychom si mohli v profilu kliknout v odkazu cíle nad tabulkou na nový cíl a otevře se nám nastavení nového cíle. Můžeme si ho pojmenovat, tohle je čistě pro nás, takže si můžeme dát například odeslání formuláře. A teď si musíme vybrat typ cíle. Máme tu čtyři, s tím jsme se zmínili o tom prvním, to znamená, zvolíme si, že typ cíl bude URL stránka, přejdeme na další krok a jediné, co musíme nastavit je,
že vložíme tu adresu té děkovné stránky, na které už víme, že ta objednávka proběhla. To znamená, když by v našem případě byla děkovná stránka umístěna třeba na adrese google.cz/děkujeme.html, tak zapíšeme jenom tu část s lomítkem a dáme tam děkujeme.html. Teď tím říkáme Analytics, dívej se na tuhle stránku, každý, kdo si ji zobrazí, tak skonvertoval. Nemusíme už dělat nic dalšího, ty ostatní parametry jsou volitelné, a klepneme dole na vytvořit cíl, tím pádem uvidíme, že v přehledu cílu už se nám zaznamená. Potom bychom si mohli ukázat, jak se chová reportování těch uživatelů. Když bychom se podívali do přehledů, tak potom na hlavním menu v kartě přehledy, když si jdeme úplně dolů, máme tam kartu konverze a zvolíme si pod záložku cíle a odkaz přehled. A teď vidíme souhrnný přehled za dané období, které jsme si vpravo nahoře zvolili. Pro jistotu ukážu na obrazovce. Teď máme období. Obrazovku tady. Vpravo nahoře zvolíte období, teď se díváme aktuálně na listopad 2012 a vidíme, že za tu dobu bylo na stránce splněno 250 cílů. To je souhrnný přehled za všechny cíle, které jsme nastavili. Když bychom se chtěli podívat na cíl, například odeslání formuláře nebo jakýkoliv jiný, tak vidíme, můžeme si ho segmentovat a můžeme se i podívat, odkud ti uživatelé přišli. To je poměrně zajímavý přehled, protože to by nás mělo zajímat nejvíc, z jakých zdrojů nám chodí návštěvníci, kteří ty cíle plní. Co se týče nastavení dalších typů cílů, máme tam ještě tři možnosti. A to jsou cíle definované jako událost. Může se stát, že máte stránku napsanou v technologii, která nemění v některých případech adresu. To znamená, že se může stát, že když děkujete uživateli za objednávku, tak adresa zůstává stejná a tudíž nemůžete použít cíl definovaný pomocí adresy, protože Analytics by to nepoznalo. Můžete využít takzvanou událost, kdy aktivně vaše stránka pošle Analytics informaci, teď uživatel něco provedl. To už vyžaduje drobný zásah do kódu. Máme v materiálech, které jste díky registraci získali, tak je odkaz na takovou šablonu s kódem, kterou můžete použít vy nebo váš programátor. Je to jeden řádek, kam jenom doplní údaje. A pokud vytvoříme nový cíl, můžeme si ho pojmenovat událost, tak v dalším kroku už se nás neptá systém na adresu, protože ta v tuhle chvíli nehraje roli, ale ptá se nás na nějaké naše vnitřní pojmenování. To znamená, že když bychom třeba měli několik formulářů, tak bychom si mohli pojmenovat kategorii formulář. A teď jenom podotýkám, tohle je čistě na nás. Ty názvy si můžeme zvolit, jak chceme, aby to pro nás bylo přehledné. Nehraje to funkčně žádnou roli. A třeba akce bude odeslat. Ty ostatní dvě hodnoty jsou volitelné a jenom je důležité tyhle dvě hodnoty předat kodérovi, který potom doplní tenhle text do šablony toho kódu, který si můžete stáhnout z našich materiálů a znovu dáte vytvořit cíl. A událost se dá navázat na ať už odeslání formuláře nebo stisknutí tlačítka. Dokonce se dá použít měření události i pro takové detaily, jako je třeba měření počtu stránek, které viděl, pokud máte na stránce umístěný kolotoč a přesouváte třeba nějaké banery nebo reklamní texty, tak můžete měřit, kolik jich uživatel viděl, než přešel na další stránku. Potom z těch méně používaných, ale taky užitečných cílů určitě můžeme ještě zmínit ty zbývající dva. To je počet stránek na návštěvu a délka návštěvy. To bude zajímat zejména zmíněné PR oddělení, kdy si můžou definovat cíl pomocí doby trvání návštěvy. To znamená, že si třeba řekneme, že chceme měřit všechny návštěvy, které u nás trávily déle jak 5 minut, jako návštěvy konvertující. Může se stát, že máte stránku, která nic neprodává, je informační, to bývá u blogů nebo u novinových serverů. Potom tím, že neprodáváte zboží, tak vás třeba bude zajímat počet stránek, které ten uživatel zobrazil, protože pravděpodobně taková stránka žije z reklamy,
a může vás třeba zajímat každý uživatel, který si prohlédl víc než 4 stránky. V tom případě bychom zvolili počet stránek na návštěvu a v dalším kroku pojmenujeme si to 4 stránky plus a v dalším kroku se nás to jenom zeptá, kolik budeme chtít počítat návštěv, to znamená větší než 3. A v tu chvíli každý uživatel, který si prohlídne čtvrtou a další stránku, bude zanesený jako konverze a znovu se můžeme podívat, odkud takový aktivní návštěvníci chodí a těch cílů můžeme vytvořit v daném profilu až 20, pokud by nám nestačilo, můžeme vytvořit další profil a v něm dalších 20 cílů. Tak teď předám slovo kolegyni, která vás provede základními přehledy v Analytics. Tak děkuju za slovo. Takže nyní se podíváme tedy na základní přehledy v Google Analytics, které byste určitě neměli opomíjet. Jak jsem již na začátku zmínila, určitě většinu inzerentů, kteří zadávají reklamy, zajímají tyto otázky a právě program Google Analytics vám dokáže dobře odpovědět na chování uživatelů na vašich stránkách. Možná si říkáte, proč využívá Google Analytics, mám Google AdWords, sleduju si prokliky, sleduju si zobrazení mé reklamy, tak není důležité si sledovat výsledky pomocí Google Analytics, ale ráda bych podotknula, že tento nástroj je právě dobrý v tom, že zahrnuje všechny druhý návštěv, jak splacené, tak z neplaceného vyhledávání a i dalších jiných zdrojů návštěvnosti. Takže to je perfektní porovnávací nástroj, abyste vlastně měli získat takzvaný jako širší pohled na chování uživatelů na vašich stránkách. Takže jenom ještě kolega tady mluvil o konverzích, to byly teda speciálně vlastně jako vámi určené konverze, vámi určené cíle. V tuto chvíli se podíváme na jako veškerou návštěvu vašich stránek, jenom jako obecná data, jak vlastně uživatelé se chovali, odkud přišli a tak dále. Tak, takže teď si přepnu do účtu. Že první otázka tedy byla, odkud uživatelé přišli na moje stránky. Takže podíváme se tedy na náš příslušný profil. Tak, dobrý. A půjdeme tedy na domovskou stránku, podíváme se na záložku vlevo, vlastně na přehledech. Máme tedy záložku zdroje návštěvnosti. A v tomto přehledu tedy uvidíme data o zdroji návštěvnosti za příslušné období. Tady máme tedy daný měsíc, můžete si zvolit jakékoliv období chcete sledovat. A tu uvidíte tedy graf, abyste získali přehled o tom, jakým způsobem se tedy uživatelé dostali na vaše stránky. Zde vidíme tedy, že největší procento tedy bylo z vyhledávání. Toto zahrnuje jak placené, tak neplacené vyhledávání. Dále tedy návštěvnost odkazujících stránek, to znamená, že pokud má nějaká stránka odkaz na vaši stránku, tak přes tento odkaz se dostali uživatelé. A potom přímá návštěvnost, že někdo naklikal vaši adresu do vyhledávače. Tak a tady teď si můžeme teda podívat na zdroje a na veškerou návštěvnost. A tuto vidíme jako seznam jednotlivých zdrojů a vidíme tu teda návštěvy, počet stránek na návštěvu, průměrná doba návštěvy, míra okamžitého opuštění a tak dále. A tady je potřeba, abych zmínila, jaký to mezi pojmem zdroj a médium. Zdroj je tedy ta stránka, odkud se ty uživatelé dostali, a médium je potom způsob, jakým se k vám dostali. Takže to může být například buď z placené inzerce, jako z PPC, nebo teda z organického vyhledávání organic. Nebo to může být třeba newsletter, může to být více různých těch médií. Tak to byla teda první otázka, na kterou bych si chtěla odpovědět. Nyní tedy druhá otázka byla, jak se návštěvníci na stránkách pohybují. Tak proto se podíváme tady, si přejdeme do záložky obsah, přehled,
A tady opět zase máme přehled, abychom viděli tedy nějaké základní údaje. Pokud bychom chtěli vidět všechny údaje o webu, tak si klikneme obsah webu, všechny stránky. A tu tedy vidíme seznam, můžeme se podívat nejnavštěvovanějších stránek na vašem webu. Takže zde vidíme, že tedy nejvíce navštěvovaná stránka na této doméně v tomto období byla teda podstránka akce. Druhá byla galerie a tak dále. Takže to je opravdu jako základní přehled toho, jak se návštěvníci na stránkách pohybují. Poslední otázka, kterou zodpovím já, druhé dvě přehrám kolegovi, bude, kolik uživatelů přenáší placená inzerce. Tak, pokud máte propojené účty Google AdWords a Google Analytics, tak potom můžete jít do stroje návštěvnosti, kde uvidíte záložku inzerce, AdWords, dáme si kampaně, a tu tedy uvidíme, že celkový počet návštěv, a hlavně máme to tady rozdělené podle toho, jak máte přesně zadané v AdWords vaše kampaně, klíčová slova a tak dále. Takže určitě je dobré sledovat tady, protože vlastně kromě dat, které vám poskytuje Google AdWords, tu máte další data, jako jak jsme ji říkali, počet stránek na návštěvu, průměrná doba návštěvy a tak dále. Pro to, aby se vám zde ta data zobrazila, je, jak jsem ji říkala, potřeba propojit účty. Takže v tuto chvíli se tedy ukážeme, jak se propojí účty Google AdWords a Google Analytics. A tedy poslední dvě otázky necháme potom na závěr kolegovi Jakubovi. Takže propojení. Podotknu, že pro propojení Google AdWords a Google Analytics je potřeba, abyste měli jeden účet Google, který je administrátorem v AdWords i Analytics. A potom už je to poměrně snadné. Takže pokud si přijdeme do účtu AdWords, tak klikneme si na nástroj a analýza, Google Analytics. Zde se nám zobrazí všechny účty Google Analytics, které máme pod tímto Google účtem, kde jsme administrátorem. A klikneme se tedy na příslušný účet Google, nebo vybereme si příslušný účet Google, který chceme propojit. Klikneme na správce. Klikneme si na propojení účtu AdWords. A klikneme si propojit účty. Tady bych ráda zdůraznila, že je dobré, nebo doporučujeme zanechat, označit odkazy automaticky. Je to z toho důvodu, že pokud necháte nastavené to automatické značkování, ten program sám si dokáže rozstřídit právě z té kampaně, z kterého klíčového slova ti uživatelé přišli z AdWords. Vybereme si nějaký profil a dáme pokračovat. A v tuto chvíli tedy se nám podařilo propojit účty AdWords Analytics a za 24 hodin, kdy se ta data aktualizují, potom tedy můžeme přejít na tu naši záložku zdroje návštěvnosti, inzerce, kampaně a už uvidíme podrobná data. Super. Tak v tuto chvíli tedy já ještě bych ráda jenom zdůraznila, občas se nám stává, že inzerenti, klienti jsou překvapeni, že zjistí potom, jakmile se propojí AdWords Analytics, nějaké nesrovnalosti třeba v údajích, v návštěvách a proklicích, tak jenom bych chtěla takhle proaktivně zmínit některé příčiny, které ty nesrovnalosti způsobují. Je potřeba si uvědomit, že kliknutí na reklamu a návštěva v Google Analytics jsou rozdílné
rozdílné věci. Když by někdo třeba brouzal po internetu a kliknul na vaši reklamu dvakrát během půl hodiny, tak samozřejmě Google AdWords vám to započítá jako dva prokliky, protože třeba u toho uživatele zaujaly dva různé banery, ale bude to zaregistrované jako jedna návštěva Google Analytics. Dále služba AdWords automaticky z statistik filtruje neplatné prokliky. To znamená, že když třeba někdo dvakrát klikne za sebou, tak samozřejmě Google AdWords vám to nezapočítá a nebude za to platit, ale vlastně v Google Analytics to zobrazí. Dále příčinou pro nesrovnalosti může být to, že nemáte právě zapnuté to automatické značkování. Třeba někdo se rád to značkuje manuálně podle sebe a to, pokud to není jako značováno správně, tak potom tam může docházet k nějakým větším nesrovnalostem. Další důvod právě, proč některé návštěvy se jako třeba spadají do jiného jako zdroje, je, že tam figuruje přepsání adresy URL na straně serveru na vašich webových stránkách, anebo že tam máte přesměrování. Takže to byla tak jako poznámka k tomu propojení účtu AdWords a Analytics. A já bych ráda teda předala na závěr slovo Jakubovi, který vám řekne něco o užitečných přehledech. Ještě abych nezapomněla, ráda bych řekla, že když máte nějaké otázky, tak určitě budeme rádi, když nám je odešlete. Máte pod tímto videem formulář s názvem otázky, že cokoliv vás bude zajímat, napište, my se pokusíme na závěr webináře to zodpovědět. Tak předám teda toto chvíli slovo. Děkuji. Kolegyně už tady nastínila několik základních přehledů, které je užitečné sledovat. V Analytics máme samozřejmě mnohem víc dat, která můžeme reportovat. Můžeme na ty nejzákladnější použít už předdefinované přehledy, které nám Analytics nabízí vlevo. Můžeme si dokonce v levém menu, když přejdete na panely, můžete se podívat a vytvořit si svůj vlastní panel z těch nejčastějších přehledů, které používáte. Můžete se zároveň dívat i v reálném čase, kolik třeba teď aktuálně je na vašich stránkách lidí. A pokud by vám nestačily přehledy z toho levého sloupce, které doporučuji určitě projít všechny, abyste viděli, jaké všechny informace můžete z Analytics dostat, tak si můžete vytvořit přehledy vlastní. Může se stát, že dostanete třeba zhora ze struktury firmy nebo vás bude samotného zajímat nějaká kombinace návštěv, které ještě v Analytics v levém menu přímo nemáte předpřipravené. A můžete dostat třeba otázku, jaká je míra opuštění stránek z inzerce. To znamená, nevím, jestli jsme zmiňovali míru opuštění, když na vás uživatel přijde na vaše stránky a nepřijde na další stránku a web zavře, tak tomu říkáme okamžité opuštění webu a můžeme sledovat z inzerce a z různých zdrojů, jaká ta míra opuštění je. Pro vás samozřejmě bude žádoucí, aby z inzerce byla co nejmenší, protože za ten klik platíte a snažíte se, aby ti uživatelé web nezavírali. A můžeme si vytvořit na ukázku vlastní přehled. Ten byste na tohle menu se dostanete z karty přizpůsobení v hlavní menu a dáme si plus nový vlastní přehled. A tady nás budou zajímat dvě věci, a to jsou metriky a dimenze. Metrika je zjednodušeně řečeno to, co chceme zobrazit. To znamená, v našem případě bychom chtěli vidět míru okamžité opuštění, takže napíšeme do nápovědy, začíná psat oka, napoví nám to míra okamžitého opuštění. A dimenze znamená, podle čeho chceme ty data řadit. To znamená, že by nás mohlo třeba zajímat, jaká stránka dopadová má největší míru opuštění, nebo by nás mohlo třeba zajímat, která kampaň má největší míru opuštění, protože to by nám mohlo napovědět, jestli jsme svoji inzerci zacílili správně, takže se v tomhle případě podíváme na to, která kampaň nejvíc zákazníků přivede a kteří zároveň opustí tu stránku, dáme uložit a vidíme seznam kampaní a vidíme, že některá z těch kampaní má míru opuštění přes 60%, to znamená, že přes 6 uživatelů z 10 na tu stránku přišlo a opustilo ji. A potom je otázka na marketingové oddělení nebo na
zadavatele reklamy, jestli je ta kampaň nastavená správně a jestli je pro nás výhodná. Nějaká míra opuštění tam vždycky bude, nelekejte se, že nikdy nebo málo kdy to se dostanete na nulu, ale nemělo by to číslo být vysoké. Můžeme metriky upravovat podle toho, jak budeme potřebovat. Můžeme si zobrazit ne podle kampaně, ale můžeme si zobrazit uživatele třeba podle místa, odkud přišli, nebo si můžeme, často budeme chtít vidět podrobnější detaily návštěv a budeme se chtít třeba zajímat o to, v jakou hodinu dne je na našich stránkách největší provoz. To znamená, budou nás zajímat návštěvy. A dimenze v tomhle případě bude hodina. To je přehled, který standardně z Analytics vlevo nemáte předefinovaný. A když zvolíme za metriku návštěvy za dimenzi hodinu a přehled uložíme, tak uvidíme, že v daném období byla návštěvnost rozdělená poměrně rovnoměrně během celého dne. Nejsilnější hodina je 6. a 7. ráno. A to můžeme s tím laborovat potom třeba při rozesílání newsletterů a podobně. Můžeme si ve vlastních přehledech reportovat téměř jakoukoliv metriku k téměř jakékoliv dimenzi a neměl by vás tím pádem překvapit žádný dotaz, který můžete dostat třeba z hora nebo z marketingového oddělení nebo cokoliv by vás napadlo, že chcete o uživatelích zjistit. Výhodou těch vlastních přehledů je, že nastavení se dá sdílet, to znamená, my potom po skončení webináře můžeme některé neužitečnější vlastní přehledy nasdílet do materiálu, které máte, a vy si můžete přehled jednoduše stáhnout a naimportovat si je k sobě. Přenáší se pouze nastavení, to znamená, že vy uvidíte ten stejný přehled jenom nad svými daty. No, můžete jednoduše někomu odeslat nebo si od někoho nechat odeslat takový vlastní přehled. Předám slovo zpátky kolegyni. Tak jo. Takže v tuto chvíli tedy já bych asi nechala prostor pro otázky. Podíváme se, jestli se našly nějaké otázky. Vidím, že ano, tak teď asi necháme prostor odpovědět. Vidím tu třeba otázku na variantu kódu. To jsme nezmínili, když nastavujete novou službu měření, tak si můžete vybrat, jestli chcete nastavit standardních Google Analytics, anebo jestli použijete novou variantu, která se říká Universal Analytics. Můžou tyhle kódy existovat vedle sebe, protože Universal Analytics je nová varianta, která je zatím v beta verzi a některé funkce tam přibydou teprve postupně, naopak má některé funkce navíc. To znamená, abyste mohli využívat výhod obou variant, můžete umístit oba kódy do stránky, ale budete pro každý ten kód potřebovat vlastní službu. Jakmile jednou zvolíte variantu té služby, tak vy nepřepínáte už mezi nimi a můžete tedy vytvořit pod jedním účtem službu jak v novém kódu, ve starém kódu a budou běžet vedle sebe, data se budou sbírat do obou těch účtů. Super. Druhá otázka tady je, pokud ve zdrojích návštěvnosti pod klíčovým slovem vidíme slovo not provided, tak to znamená, že uživatel, který teda přišel na vaše stránky, přišel z, buď že byl přihlášený jako Google uživatel, anebo že přišel ze zabezpečeného HTTP s Google, a v tomto případě my z důvodu ochrany osobních údajů nezveřejňujeme vlastně z kterého klíčového slova nebo jaké klíčové slovo tyto uživatelé zadávají. A ještě bych možná doplnil, že kromě not provided můžete občas vidět v přehledu i not set. To může mít několik důvodů. Nejčastější je, že není správně propojený profil Analytics s účtem AdWords, jak zmiňovala kolegyně. Taky můžete v přehledech veškeré návštěvnosti uvidíte not set třeba proto, že někdy není k dispozici žádné klíčové slovo. Pokud například uživatel přišel jako přímá návštěvnost nebo proklikl banner, tak v tu chvíli nemáme k dispozici žádné klíčové slovo, které bychom mohli přiřadit. Takže to je určitá drobná část návštěv může mít not set a je to v pořádku, ale zkontrolujte, jestli je správně propojený účet AdWords Analytics. Super, děkuju. Tak vidím, že teda žádné otázky už nejsou. Možná ještě necháme chvilinku, jestli si nějaké otázky nepřibudou. Já bych mezi tím ještě ráda jenom zdůraznila, že tedy pokud jste se ještě nezaregistrovali, tak
dole v tom registračním formuláři začítat vaše zákaznické číslo AdWords a po vyplnění registračního formuláře obdržíte online dokument, kde tedy bude jednak tato prezentace, tento deck a také další užitečné odkazy, jak říkal kolega, na nastavování těch přehledů a nějaké odkazy na naši centrum nápovědy Google Analytics, kde budou ty postupy, o kterých jsme dneska mluvili. Dále bych ráda vás poprosila, pokud jste ještě nevyplnili zpětnou vazbu, tak bychom byli rádi, kdybyste nám tady napsali, jak jste byli spokojeni s tímto webinářem, případně co byste tam vylepšili, nebo nějaké tipy, třeba jaké byste chtěli webinář do příště. My se vždycky snažíme to nějak zakomponovat. A dále tedy nadcházející webinář bude 28.7. na téma reklama na YouTube. Tak doufáme, že se s vámi zase brzy uvidíme. Vidím, že otázky nepřibyly, takže v tuto chvíli nám asi nepřibyde nic jiného, než se rozloučit a poděkovat vám tedy za to, že jste poslouchali a že jste se webináře zúčastnili. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou.